videa a moje nahrávání je trochu sus. A budeme dneska hrát to Stumble Guys. Jak jsem říkal, tak je dodržím. A máme tady rovnou free spiníček. Tak si jdeme. Bude něco dobrý, totiž v životě nepadl žádný special skin. Kdyby padl, to by to bylo mega dobrý. No, 15 tokenů, dobře, to jde. Když to je 15, tak to jde. Jsme trochu laglo. Jo a mluvím se, když někde bude vidět reklama. Není to placená spolupráce, jo? Není. Jo, není to prostě placená spolupráce. Budeme hrát to když Legendary, jestli tady ještě... Je to ještě tady. Nice. Takže můžeme jít rovnou na to. A vy jste fakt šílený. Jak jste dokázali dát za takhle krátkou dobu, od té doby, co jsem měl 50 odběratelů, 52 odběratelů, tak jak jste dokázali dát takovouhle hranici? 62. Vy jste dal o 10 odběratelů víc? Jamka. No kámo. Ale jak jste to dokázali? Fakt šalený, bro. Ty vokys. To je... Schválně, jestli... Ještě zítra, jestli už zítra, kámo, bych měl 150 tisíc odběratelů, kámo. Ne, 100 odběratelů. Tak bude fakt speciál za 100 odběratelů, jestli dáme do tohohle roka. Ale jenom do tohohle roka. To bude speciál. Jo? Tak když to nedáme do tohohle roku, to bude speciál až příští rok. Ty vole, já jsem úplně noob. Ale už jsem se naučil takový základní triky, nebo základní, takový dost důsný triky. A teď bych vám zkusil ukázat jeden. Kurně, super. Mohl bych zkusit odskok? To se mi často povede, takového... What the fuck? Bylo mega close. Já jsem blbec, kámo. Já jsem pitomec. Teď asi budeme hrát celou dobu jenom Blockdash Legendary. A možná... Nevím. Jestli tohle video bude mít 30 lajků, ne, to je moc. Když sport vydává tak 15 000. A pokud na tomhle videu bude do měsíce, začátek měsíce, pokud bude do tohohle měsíce, na tomhle videu, to nezapomenu, hlavně mi to pište do komentářů, totiž já bych na to potom zapomněl. Takže, pokud na tomhle videu bude do tohohle měsíce prostě 20 lajků, to je 15 lajků, tak natočím znova Stumble Guys a jinak budu natáčet normálně. Jo, teď docela dlouho asi jsem nevydal video, že jo? Měsíc třeba. Já to vrátím. Jsem včera doslova vydal short. Kámo, jsem postižený, ale to je short dlouhý video, myslím. Já to potom kouknu. Takže, mohli bychom rovnou tady to zkusit vyhrát. Víš, jako... Jo, a jeden týpeček pod video tak mi psal, že reakce na Fiziho, kterou jsem dělal, tak je cringe víc než Fizi. Kámo, proč to myslíš? Že Fizi je tak 10krát víc cringe než Bouchal pomalu. Co ti je, kámo? A náhodou je to dobrý. Proč mi to tam... vím, že mi tam... Přesně to, co jsem teď řekl, mi tam psal nějaký typeček. Nějaký něco. Nebo něco takového, myslím. Hej, kámo. Ne, nesmím chcípnout. Dobrý. Mohli bychom zkusit to, víš, jo? To chcete, kámo. Ne. No tak stejně bychom museli udělat. Nice, jsem nejlepší hráč. Ty vole.
jsem kokos. Trošku lagík. Zahráváme. Kámo. Co tohle? Ježiš, tam je tohle mapu úplně nenávidím, kámo. Co je tady? Jo, tohle. Hele, můžete napsat, jak třeba, jestli hrajete Stumble Guys, tak kolik korunek máte? Já mám 45. Takže. Ale nechci se koukat totiž na to, kdybych to vypnul, jakoby tohle ty eventy, tak bych tam měl rovnou reklamu, takže. A to nechceme! Takže to prostě nechceme, takže logicky lidi nebudeme chodit do lobby. A zítra, nebo pozítří, když až příští týden vyjde videoka. Když až příští týden vyjde, kámo, se opakoval jak slivky, když to je boťour pořádnej. Jo, jestli se někdo z vás kouká na jestli někdo z vás kouká na slivky, jo. Toto je slivky, myslím. Tak, jestli nevíte, tak je to ten. Je to AI hlas, kdyby něco. A to už asi všichni ví, kámo. Stejně. Do prděky! Proč jsem 14 lidí teprve? Kámo. To nenávidím, kámo. Jo, možná vyjde Brawl Stars. S jedním mým kámošem. Ale nevím. Kam já mám na mobilu 3%. To je to se spokách skal. Kámo, jeden můj kámoš tak to narval do kontejneru, když na naší třídní skupině. Kámo, když na naší třídní skupině si psal zprávy a jel v tu chvíli na kole do školy a kámo, narval to do kontejneru. To nechceš, kámo. To bych kámo přesně v životě nejezdil na kole. No to jo. Ale já už jsem taky na kole nejel dost dlouho. Musím jít na kole. No, teď bych mohl zkusit upskok. What the fuck? Jsem to věděl nějaký mega filtr. Teď já taky chcípnu. Vidíte? Tady ten trik jsem se taky naučila. Vůbec nevím, jak to jdeme zkusit lidi obskok. Asi ho nedáme. Ale jsem nejlepší, kámo. Když jsem dal double obskok, jakože tady to, tak jsem takhle prostě obskočil a udal. A nějak jsem to prostě. Ne! Tak teď to taky musím udělat. Ne! Včera se mi to povedlo 2krát skoro, kámo, tady ten double obskok. Ty vole, sorry, to bylo moje vyzvání, jo. Tak co vám je, kámo? Proč jsem na skupině? Že jsem se odhlásil svý skupiny. Kámo, já jsem na skupině, která se jmenuje Govno, jako chápete, víte. Kámo, já tady melu úplný kraviny. Když natáčím video, kámo. Můžete mi napsat schválně do komentářů, jaký je váš nejdivnější kontakt. Nebo jak máte pojmenovaný nejdivnější svůj kontakt. Třeba já